Do pořadu až na dřeň přišla zpěvačka Monika Absolonová. Díky za to a vítejte. Dobrý den, děkuji moc za pozvání. Povězte mi, co vás teď aktuálně čeká, co chystáte teď vlastně po té dlouhatánské pauze, nečekané. Ne? No, teď se chystáme s Filipem Blaškem na premiéru eh, hry duety v režíní taktovce Jakuba Voty. Budeme to hrát pat, od 15. června na letní scéně divadla Studio 2 na Vyšehradě. A dokonce snad v létě budeme hrát i jednu v divicích a od září pak ve studiu dva normálně jako v divadle, ale my jsme lehko, že bychom měli být hlavní premiéra letní scény a vlastně jsme měli mít takzvané jako předpremiéry a ty se bohužel ani jedna neuskutečnila. Takže vlastně první diváci budou opravdu až ty na premiéře a my jsme vlastně s Filipem dost zvědaví. Až bych řekla, že tu hru máme dost přeskoušenou, což ale neznamená, že nemůžeme ale udělat. Ale se tam byla ta dlouhá pauza. No právě. A bylo jsme... to nebo naopak. To uvidíme. De, no, já na to neumím odpovědět. My máme jsme vlastně 10. března a měli mít první veřejnou generálku a tím pádem jsme po tří zkoušení měli slyšet a vidět první reakce lidí a vědět, jestli se to teda líbí nebo ne. A to se neuskutečnilo, protože ten den vlastně vyšlo vládní nařízení, že se všechno ruší mm. už ten den. jsem si říkal, kdyby to dali aspoň od druhého dne, tak my jsme to mohli jako vykopnout. No a pak jsme se sešli jednou v, če v květnu, protože Jakub je ze Slovenska a potřebovali jet na Slovensko, a v té době byly ještě obrovní ty restrikce a karantény a tak. Takže vlastně jsme zkoušeli tři dny, protože jsme nevěděli, jestli se s ním třeba ještě v tom červnu, pokud bychom teda, by jsme furt věřili, že budeme moc mm. rád. Takže pokud. Teoreticky bude moc hrát, tak jsme nevěděli, jestli on bude moc být tady. Takže my jsme vlastně doskoušeli 10. března, pak jsme zkoušeli 3 dny v květnu. No a od té doby se tak s Filipem potkáváme a říkáme si to, protože jsou to, čty, pro mě to je, ne, nechci říct, že úplná novinka, ale novinka, že hrajou činohru pouze ve dvou, tak to pro mě novinka hmm. je a jsou to čtyři různé povídky a toho textu je tam spousta, takže se prostě potkáváme a říkáme si to. No a teď už se to jako teda už je to před náma, že jo, protože už je to necelý týden. <laughs> Čekají vás vůbec nějaké prázdniny letos, nebo už máte vybráno z té karantény a teď Já budete mysl... jenom pracovat a pracovat? <laughs> tak to je otázka, jestli ty kulturní akce, které jsou nasmlouvané, jestli vůbec budou, protože že jo, všechno se zrušilo. Hmm. Tak uh, budu jako hrát, ale je to dobrý, že hraju už od 8. od večera na Vyšehradě a ne každý den. To znamená, že já vlastně přes den budu s dětma a večer si prostě odskočím zahrát. To je ideální. Když já jsem říkala prázdniny v té karanténě, ale to, oni to pro vás žádné prázdniny nebyly. Vy jste vystupovala online, měla jste různé koncerty, <těk> představení, ale byly to prázdniny. Byly to jako <těk> prázdniny, když si vemu, uh, vlastně jsem jenom nechápala v průběhu té karantény. Co všechno jsem vlastně předtím stíhala, protože teď jsem vlastně měla na starosti pouze domácnost a kluky a jako teda... No pouze. Na... No jo, ale já jsem do toho to jindy měla hmm. taky a do toho jsem měla vystoupení, zkoušení a, a koncerty a, a vlastně jsem to stíhala. A teď jsem měla třeba udělat jednu věc navíc a nestihla jsem jí tři dny, takže to jsem si říkala, jak jako se, že jsem se tak jako zvláštně zlenivěla. A že jsem zvědavá, jak se do toho jako zase dostanu, jestli se vůbec někdy dostanu zpátky do takového režimu. A chcete se dostat ještě zpátky do toho režimu toho křečka v tom kolečku, který No jede, právě. Jede. vůbec nevím. Dneska, dneska jsem zrovna nad tím přemýšlela. Nevím, jako jsem na to zvědavá, tak jako když asi budou nějaký nabídky, které budou hezký a, a já bych z toho byla šťastná, tak uh, určitě by to zase člověk udělal. Ono to tak, jako do toho sklouznete nenápadně. Hmm. Jako, že vlastně najednou je toho víc, než si, protože když to slibujete, že my jsme všichni na volné noze, to znamená, já nevím, co bude za půl roku, za tři čtvrtě roku, za rok, za dva. A když vám někdo řekne, hele, nechtěla by si Teď, že jo, teď máme červen, tak kdyby mi teď někdo řekl, nechtěla by si v lednu příštího roku udělat to a to. Já říkám, že to je krásné, no to by mě strašně bavilo, určitě. Ale vlastně vám, vám nedojde, kolik věcí hmm. se do té doby tam nastrádá. No a pak jedete právě, jak ten, ten krteček v tom, <laughs> v tom <kolečku. laughs> tak. Když jsme zmiňovali ty online koncerty, jaké to vlastně je, takový koncert bez toho. Publik. Bylo to těžký. Studio 2 vymyslelo no. takovýhle krásný koncept, jsme s vámi a aby jsme vlastně jako potěšili nějak diváky, teda musím říct, že na to hrozně hezky reagovali, bylo vlastně veliká sledovanost, že to třeba běžně vidělo přes 100 tisíc lidí, což je neuvěřitelný, což opravdu se do divadla nevejde, tam máme nějakých necelých 700 míst, tak to je skvělý. A v podstatě spousta lidí třeba mimo pražských psalo, abychom v tom pokračovali, že se třeba do divadla nedostanou, nebo že mají nějaký zdravotní handicap, že je to jako bavilo tak vlastně divadlo nad tím jako přemýšlí, že bychom v tom pokračovali a právě my třeba zítra s Filipem Blaškem máme jako ukázku té hry, že nám to Peter Kilter, um, autor toho představení, dovolil, že můžeme jednu tu povídku odehrát a bude to taky online, no? takže já jsem jako zvědavá, no je to smutný, jako je to strašně smutný. My když jsme takhle spolu v rádiu, tak, tak se to v tom rádiu očekává, že tady nemáme jako ty posluchače a že věříme, že nás někdo posluchače poslouchá. Ale tam v tom divadle, když jste prostě v tom sále, kde normálně sedí diváci, je vlastně, až, asi jsem nezažila představení, že by nebylo vyprodáno jako úplně, nebo že by tam byli tři lidi, tak to bylo hrozně smutný. A vlastně v tu chvíli ne, to tak jako se snažíte a plyne to. Je, je snad, já jsem měla dokonce i koncert s Ondrou Hajkem, to je vynikající kamarád a pianista, takže mě on doprovázel, my občas děláme jaký komorní koncerty, tak to jsme dělali, ale vlastně, když to skončilo, tak na vás to hrozně padlo, protože je normální, že nějaká odezva a že vlastně, i když jako odcházíte z toho divadla, tak tam jsou lidi a teď vlastně nikde nikdo nebyl a, a padle na vás takový jako hm, hrozný smutek a beznaděj. Já jsem to jako tak cítila, že to je hm, že to je takový beznadějný a že vlastně hm, ty diváky k tomu v podstatě potřebujete. Bez nich, bez diváků jsme jako nic a nemá to smysl, nemá to význam. Potřebujete tu reakci. Jako já si můžu doma zpívat, ale to není takový. Říká Monika Absolonová. Monika Absolonová je samozřejmě zpěvačka, ale poslední roky je také možná hlavně máma. Vnímáte to tak, že jste teď hlavně máma a pak až zpěvačka, nebo je to obě narovno? Jak ne, Jak to tak máte? já jsem hlavně, jako to je, to je ta hlavní úloha kterou jako v životě mama jsem za to strašně vděčná, že přestože už mi je jako bylo dost, když jsem porodila oba kluky, tak jsem, já teď budu klepat, já jsem hrozně pověrčivá, tak se nelekejte, vážení posluchači. Já jsem hrozně šťastná, že se to podařilo, až mám dva zdraví kluky a jednoho jsem měla v 39, takže už je mu 4 a půl a Matouše jsem měla ve 42, takže to je moje rok a půl. No je to jízda, teda někdy dost jsou ale jako na jednu stranu je to skvělý, a na druhou stranu je to někdy dost jako vyčerpávající. Když právě byla teď ta karanténa, byli jsme doma jako nonstop, tak já jsem si uvědomila, jak strašně mám ráda to svoje povolání, který vlastně nevyžaduje, abych byla někde od do, hmm. že nemusím být od rána od 8 do 5 do večera v práci, že si opravdu můžu občas odskočit a to občasné odskočení mě strašně pomáhá proto, abych zůstala jako normální, aby mi úplně nehráblo z těch dětí. Takže to mě chybělo. A v podstatě jsem byla ráda za ty online vysílání. Aspoň občas jako jsem mohla Občas jste byla uniknout. Za ano, ne, ale To nešlo <laughs> o zpěvačku, šlo o jakýkoliv jako o únik. Za člověka. <laughs> <laughs> za nikoho jiného než za mámu. Já to moc dobře znám. <laughs> Povězte mi, kdy jste odcházela vlastně na tu první mateřskou. Hmm, ale to bychom to... ještě pár no, měli hmm? zmínit, že vy máte na rozdíl ode mě čtyři ty děti, tak to je jako velký mazec. To To, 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 možný, to, to vůbec nevím ani, jestli bych to jako... Vy sklouval. máte zase dva kluky, ale to se zase já neumím představit. Já mám většinu holčiček. Je, a... Jasně, a ty jsou taky asi klidnější. No, tak úplně velký klídek to není, ale řekla bych, že je to jiná liga. <laughs> jako, že víc poslechnou. Hmm. Hmm. Ne, kluci kluci si... jsou jiná no, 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 to, to je úplně. jinde to jako to mají úplně jinak, ale ale vlastně je to jako hrozně dobrý a já jsem třeba přemýšlela, když jsem čekala kluky, hmm. tak já jsem chtěla jako kluky. Já hmm. když teď nic proti holčičkám, ale já jsem vlastně věděla, že já, já nějak jako jsem asi matka pro kluky, že umím být jako ráznější a všechno a, a, ale u Matouše to těhotenství bylo úplně jiný. A já jsem si říkala, tak a to je možný, že to je holka. A já jsem, teď co si chudák bude myslet, no já ji chci taky. No a, a tak jako jsem si pak v jedné fázi, jako jsem s ním mluvila, jako s holčičkou a pak vlastně mi řekli podle nějakých testů, že to je teda kluk a já jsem z toho, já už jsem byla připravená na to, že to je holka. Tak to byly taky jako zvláštní stavy, jo? Hmm, jako, že já hmm. jsem byla přesvědčená o tom, že to těhotenství bylo tak rozdílný, že to je určitě, že to nebude chlapeček. No a jediný, kdo z toho byl nešťastný, byl můj partner, protože já jsem si vybrala pro holčičku a přesto nejel vlak jméno Matilda a on si nikdo jiný nesouhlasil. Ale prostě jsem řekla, že já to miminko tahám v tom břiše a tak já si rozhodnu s dovolením, jak se bude jmenovat. Takže byli všichni rádi, že to není Matilda, ale Matouš. Takže kdyby bylo třetí a byla to holčička, tak bude, tak Matilda. bude Matilda. Mhm. Ale já si myslím, že vzhledem k tomu, že mi bude v září 44 let, že už jako třetí opravdu nebude. <laughs> Trošku jsme teď zamluvili tu mou ano, otázku, pardon. když to nevadí. Když jste odcházela na tu první materskou, tak zvažovala jste, jestli a kam se vlastně potom budete vracet, jestli. Budete chtít jo. zpívat? Jestli je možné, že třeba budete nutce na okolnost mi dělat třeba něco úplně jiného? Jo, protože tam on je to veliký mezník. Je. A já si teda přiznám, že tím ještě, jak jsem teda, bylo mi 39, hmm. navíc já jsem v tom dělal, ten si hrozně přibírala a teď jsem si seděla doma a najednou jsem, já jsem si to vůbec neuvědomila, v kolika uh, muzikálech jsem hrála hlavní postavy. Takže jsem si vlastně říkala a kolik jako kolegyň za mě vlastně zaskakovalo. A nejo jsem říká, no a co když se nebudu nikam vrátit? Co když prostě zůstanu takhle veliká, tlustá a, a vlastně už mám jako věk, který není jako úplně, že on, prostě skvělej věky okolo třicítky, protože můžete hrát jakýkoliv, hmm. jakoukoliv postavu, ale okolo čtyřicítky už se to taky koláme. Tak, jako tak se říká, no co když jako už mě nikdo nebude chtít? Hmm. Co že budu jako stará, tlustá a už nik pro nikoho nezajímavá? A mm, byly dvě možnosti, že, že bych začala být zapšklá a závistivá. A to jsem nechtěla, protože jsem to nebyla nikdy a není mi to vlastní. Tak jsem si říkala, no tak co, tak já jsem byla vždycky pracovitá, tak když nikdo nebude chtít, tak já vymyslím něco jiného. Hmm. Protože to si myslím, že můj, jako moje devíza je ta pracovitost. No a ono to vyšlo tak, že já jsem porodila tady a vlastně už do porodnice mi furt někdo volal s nějakýma nabídkama, protože ty lidi vlastně v nějaký fázi vnímají, že jako čekáte miminko a pak mají pocit, že se to miminko vyprdla a už se vrátíte. A to já jsem teda úplně nechtěla, se přiznám, protože jsem si nebyla jistá, jestli se mi podaří být ještě jedno dítě a vůbec vlastně, jak to celý bude. Takže já jsem si, tady já se narodil v listopadu a já jsem se do práce, vrát, nebo do divadla vracela v září. Takže hmm. jsem byla vlastně jako poměrně na zpěvačku, poměrně dlouho doma a, a, hrozně jsem si to užila. A paradoxní je, že jsem těch nabídek pak dostávala ještě víc než před, což by mě v životě nenapadlo. Hmm. A bylo jenom vtipný, že jsem dostávala nabídky, když já jsem prostě šla rodit a měla jsem přes 95 kg, a bylo třeba měsíc po porodu a pochopitelně jsem neměla 60, a měla jsem stále těch 90 a volali mi lidi na tak krásný role. Já jsem říkala, počkej, ale vy jste mě neviděli, já už nevypadám tak, že bych mohla tohle hrát. Ne, to bude dobrý, měli všichni pocit, že to je dobrý, no nebylo to dobrý a hlavně jsem ani nechtěla od toho tady ještě odejít, hmm. protože to prostě pro mě bylo strašně důležité, nebo v podstatě to nejdůležitější, abych s ním byla. Když jste zmiňovala ta kila a ty změny, které se s člověkem dějí po porodu a nejsou zdaleka jenom fyzické, ale hlavně v té hlavě je to skvělé. Ale já jsem naštěstí to měla teda hmm. tak, že já jsem už to, že se vrátím až v září, já už jsem to měla jako domluvený, já jsem to nějak jako očekávala. Hmm. Jo, já jsem prostě říkala, já nevím, co bude, já vám neslíbím teď nic, vrátím se nejdřív v září. A vlastně pak oni mi volali, jestli hmm. teda platí září nebo jestli to prodloužím, říká, já si myslím, že to v září vzládnu. A na začátku jsem teda měla velký problém. Hmm. To jako hmm. uh, pr mi a, a, a z domova, a bála jsem si, že ty lidi na, jako na mě nebudou zvědaví, a, a prostě měla jsem z toho takové zvláštní hmm. pocity. To je, to je přesně to, na co jsem se chtěla ptát. Jedna věc je vysvětlit to, tomu okolí, které to prostě očekává, možná i trošku, že ten člověk bude jiný po tom porodu, ale jak to vysvětlit sama sobě, jak najednou se přijmout v té nové podobě, do které se člověk dostane tím, že se narodí dítě. Tady já jsem tady to vůbec jako já jsem se ne, bych to řekla, já jsem to ne, neřešila. Sama se sebou, že bych se měla nějak přijímat nebo nepřijímat. Já to jsem brala přirozeně, já hmm. jsem to brala jenom v souvislosti s tou prací, že prostě jsem věděla, jaký jsou třeba na tu konkrétní roli hmm. nároky, jak ten člověk má vypadat, a věděla jsem, že já tak nevypadám a že nejsem schopná, že chci kojit a že nezačnu držet žádný šílený diety hmm. a, a dřít se v posilovně, protože prostě pro mě to a, a nebejt s ním, to jako je stejný, jako kdybych se vrátila brzo do práce. Prostě ne, takže jsem to tak. Jo, jako vzala, jak to je, a řekla jsem, dobrý, v září se vracím, ale byly změny třeba s hlasem. Hmm. Paradoxně mě vlastně jako se, myslím si, že ten hlas dostal nějakou jinou barvu, možná i příjemnější, ale ty hlasivky prostě nějakou dobu nespívaly a ta hormonální změna na tom mě taky zná. Takže já jsem pak musela nastoupit k panu profesorovi Klezlovi a zase zpátky jako hmm. pilovat techniku, protože to prostě byly, jako neposlouchaly mě tak jako dřív. Ty hlasivky. Jasně. Teď jsme si chvilinku povídali o tom, jaká jste máma, co s vámi udělalo materství. Pojďme se podívat dál do minulosti. Jaké já, jste byla? Jenom jaká jsem máma, nevím. Já jenom doufám, <laughs> že jednou kluci budou říkat, že dobrá. A materství se mnou udělali, udělalo to, hmm. že mám být, jako vlastně mě se nezměnily hmm. priority. To jsem měla vždycky stejný. Hmm a vždycky bylo pro mě důležitá ta rodina, zdraví a tak. A pak až ta jako práce. To, já jsem, to, že se mi začalo dařit, nebo že to tak mm. vypadalo, tak to byla náhoda právě, protože jsem neměla tu rodinu, tak jsem tu energii a jak jsem říkala, že jsem vždycky byla pracovitá, věnovala té práci. Takže to tak jako, jako bobtnalo a vlastně se to poposouvalo. Ale udělalo se mnou to jedinou věc, že mám daleko větší strach. To jsem nikdy dřív mm. neměla. Já jsem tak nebyla, Člověk, který se něčeho bojí. A teď se bojím kvůli těm svým dětem. Obtějte A vlastně se o sebe nebo o ně? No, pochopitelně se nejvíc bojím o ně, hmm. ale v souvislosti s nima se bojím i o sebe, protože hmm. bych nechtěla, aby přišli vlastně o maminku. To je jako, jako. To si jako neumím představit, že, by, že bych jim tohle udělala, že bych jim prostě. Toto to je jediný, čeho se bojím. Abych neumřela tím, jak jsem měla pozdě, abych neumřela brzo, abych tady do nějakého věku pro ně mohla být. Je pravda, že mě, když se narodili děti, tak jsem se kolikrát i budila v noci hrůzou ze všelijakých snů a fantazí, co prostě se stane hrozného. Měla jste to někdy tak silně, že jste se z toho nemohla třeba vymanit ten strach, nebo jste ho ne. vždycky zvládala? To jsem to jako nějak zvládala, ale mm. já od té doby, já jsem, to jsou taky jako stavy, které spíš nastaly, že třeba teď, jak byla ta korona, tak já jsem si říkala, že to nějak zvládneme. Ale do, jako jaký život budou mít ty kluci? To už budou, protože v jednu chvíli to vypadalo, že budeme s rouškama už na doživotí, hmm. do konce života. vlastně říká, to oni budou jako žít jenom v rouškách, já chci, aby měli normální život. Tak jako vlastně vždycky to bylo v souvislosti s nima. Ale stalo se uh, věc, kterou, na kterou přemýšlím hrozně často, která se mě jako čím dál tím víc dotýká. A myslím si, že vlastně to, vám, to co vám teď říkám, to, to je jenom taková myšlenka, která jako tím, že mě to stresuje, už nic. Řeknu, co mě stresuje. Od té doby, co mám děti, jsem se uvědomila, kolik je dětí, které tu lásku nedostávají, hmm. nebo kolik je dětí, kterým je ubližováno. A musím teda říct, že já nejsem vůbec schopná se s tím jako srovnat. A teď třeba nedávno byl případ v novinách, že uh, umřel pětiměsíční miminko. Hmm. A já to vůbec nejsem jako schopná pochopit. Vlastně je to, je to pro mě ohromně frustrující, jak to, že nikdo tomu bezbranýmu tvorečkovi nepomoh a strašně mě to jako čílí. Úplně ta bezmoc ve mně pudí šílený jako stavy. A vlastně mám jenom pocit, že někdy v budoucnosti, protože teď jsou kluci malí, bych se chtěla Tedy tím tématem zabít a třeba někomu jako pomoc. A nevím, jestli to bude formou toho, že zkusíme adoptovat nějaké dítě, anebo prostě jenom bych jim hrozně chtěla zlepšit život, protože mě to jako trápí. Protože mě trápí, že třeba jsou dětský domovy plný dětí, který ty, ty, ty se určitě strašně snaží, ale hrozně mrzí, že není nikdo, jako že nemají ty rodiče, že nemají to zázemí, protože z toho vlastně my všichni žijeme. Aspoň já sama cítím, jak hmm. jste se chtěla ptát na to moje dětství. Já žiju tím z toho, jak jsem měla překrásné dětství. Já jsem měla milující babičky a dědečky, a všechno bylo jako pozitivní. A to mi dává nějakou jako sílu do, do života. A myslím si, že. Tím dětem to musí jako hrozně chybět. Tak to je jenom věc, kterou nemám žádný řešení. Jenom mě to čím dál tím víc, nebo více mě to dotýká v té době, co se máma. Že si to jako neumím představit, že jsou nějaký děti, které vlastně nejsou obejmutý od té mámy. Ne, nemají tu jako péči a nevstává k ním ráno. Tak to mě jako dojímá, je mi z toho ousko a úplně mě to děsí. Říká Monika Absolonová. S Monika Obsolonovou se už teď konečně dostáváme k tomu jejímu dětství. Ano. My jsme to tady před chvíličkou malinko nakousli, že to byla vlastně pohádka na zemi. Nebylo to hrozně fajn. Plná zpěvu a hudby už od malinka je to tak. Jako děda, děda, Olda, který naštěstí pořád ještě žije, je mu 93. To už je teda bohužel jediný můj prarodič, který je tady. A děda krásně zpíval, vždycky jsem se s ním zpívala. a Já jsem takový to dětství jako pestrý, protože každá ta babička s dědou byly jiný. A tím pádem se mi otvíraly jiný světy a jiný zájmy a jedna měla koně a krávy a slepice a druhý děda prostě zpíval a měl doma dílnu, kde vyráběla starala jsem se o věci jako na zahradě, zase u, u té babičky, kde byly ty zvířata, nebyly žádné kytičky, tak tady zase byly kytičky, jako bylo to takový různorodý, barevný a hezký, pozitivní. Kdy se z toho všeho, z těch nabídek vyloupnul ten zpěv, že bude to top, za kterým půjdete? No to, to asi se nikdy, jako mě zpěv strašně bavil a chodila jsem do kínova dětského sboru a, a, do školního sboru a vlastně jsem si pořád tak jako zpívala, chodila jsem na balet, ale v, moje mamka si třeba myslela, že to je všechno jenom, protože jsem měla hodně energie, takže to je jenom jako vyplnění času. Jako abych se neflákala po ulici, abych měla nějaký zájem, abych byla, měla nějaký systém. Ale myslím, že si přála, abych byla buď právnička nebo lékařka. Hmm. Lékařka bych být by opravdu nemohla, protože krev a není mi dobře. Sice se to s dětma zlepšilo, pochopitelně tam musíte kolikrát jako prostě nějak zareagovat, ale dřív vůbec to jako bych nedala, ale i někdy bych prostě nebyla schopná nikomu dát. Nemůžu se koukat, když jsou otevřený rány a takovéhle věci, takže to opravdu jsem mamce nemohla slíbit. No a uh, já jsem si tak pořád zpívala a pak všech 15, 16 Michal David mi pomohl, že jsme natočili demo snímky, on na pít firmě, ta řekla, že je vydá, ale tak upřímně nikdo nemohl vědět, že, že, tady budu sedět ve 43 letech a budu s váma dělat rozhovor jako vlastně zpěvačka, která už toho má poměrně do za sebou. To, nikdo, to, jako, to je takový povolání, že nevíte, co bude, nevíte, jestli se chytnete, nevíte, jestli to jako zafunguje. Ale mm, já jsem tu touhu jako měla ohromnou, přestože mi vlastně moc lidí nevěřilo. Takže je to jako, já to beru, že to je splnění dětského snu, mm. ale kdyby co bych dělala No mám hotelovou školu, takže bych dělala možná něco v souvislosti s hotelnictvím, nebo bych možná pak šla na ty práva, těžko říct. Zatím vším je navíc velká spousta práce. Vy jste opravdu velmi pracovitý člověk, už jste to před chvílí říkala, ale někdy možná až. Moc podle toho, co jsem se dočetla, tak někdy v 16. kdy právě jste začala točit ta první alba, tak jste skončila na kapačkách, protože toho prostě bylo moc. No protože Stává se vám to? Uh, no často? Uh, uh, už jste to přepísknete? Už jsem, přepískla jsem to v životě několikrát, takže jsem si uhnala únavový syndrom, A takže ho jako mám, ale vlastně už jako se snažím poslouchat víc to tělo. Hmm. To za prvý. A za druhý je to tak, jako že mm, v téhle práci je to že buď není nic a to opravdu nic hmm. a to je strašně nepříjemný a nebo je toho moc. Vlastně nejde jako úplně, to nejde jako korigovat, jako kdyby. Takže tenkrát to bylo tak, že vlastně jsem mamce slíbila, že budu se dobře učit ve škole a budu chodit do školy, jako tak, hmm. jak se má. No ale pak jsem měla ty věci spojené s tím zpíváním, takže vlastně jsem tím, že jsem se chtěla dobře učit, tak jsem... Prostě spala třeba tři hodiny denně, což těch 16 není ideální. No a protože jsme měli školu od sedmi a mě trvalo hodinu cesta, to znamená, že jsem v šest žila z domova, ale ve tři ráno jsem se začala učit, abych ty věci do té školy uměla. A školu jsem měla třeba do čtyř, pak jsem šla na zpěv, a nebo jsem šla na balet, nebo hmm. na klavír to teda apropo bylo úplně ztráta času, protože do teďka to neumím. A přijela jsem domů v 10 a musela jsem mamce pomoct v domácnosti, takže jsem třeba do půl dvanáctí vytírala. No tak ono to prostě někde se to vybere a pod nějakým tři čtvrtě roce mě hmm. jako odvezne na kapačky z celkového vyčerpání, hrozně se mi zhoršil zrak a moje mamka pochopila, že nemá smysl mi klást tyhle jako překážky vytírat dneska, protože vlastně já to budu dělat, ten zpěv budu dělat za jakoukoliv cenu. No takže pak se to tak jako srovnalo, že, hm. takže jsem zpívala a paradoxně se mi teda dařilo pochopit, že jsem měla spoustu období, kde se mi teda zase naopak vůbec nedařilo, <laughs> takže už jsem si říkala, že to dělat nebudu a vždycky, když jsem si řekla, tak budu dělat něco jiného, tak přišla nějaká práce. Což bylo paradoxní, takže jsem zase, jako nemůžete jít dělat něco jiného a mít tady třeba v natáčení filmu, kde musíte být k dispozici. Takže jsem třeba říkala, už nebudu nic dělat, protože mě nikdo nikam nechce a najednou přišla princezna Zemlejna. No takže jsem natáčela film. Pak jsem to vypadalo, že nic nebude a zase jsem dostala nabídku, jako v Čechách jsem dostala na žádný muzikál, ale dostala jsem do Prešova. Tak jsem jezdila na Slovensko hrát. Takže vždycky se to tak jako a pak přišla Kleopatra a to prostě byl najednou hrozný kalup. To, to, byla role, která pro mě byla zásadní v tom, že si mě vlastně všimli diváci. Já jsem byla třetí alternace za Báru Bazikovou Ilnu Čákovou v té době opravdu ohromný hvězdy. A ještě navíc tam moc milý ženský, já jsem moc ráda, že se kamarádíme doteď. A, ale prostě oni byli jako hvězdy, já jsem za ně byla třetí, tak jako no a oni ty lidi vlastně mě tak jako vzali a tou klaopatrou se to všechno nastartovalo a všechny ty další role a vůbec nevím, kolik jich bylo, to je jako paradox, já úplně nejsem žádný tabulkový typ, takže bylo jich hodně a byli samý hlavní, takže za to moc děkuju, protože si uvědomuju, že to není jako samozřejmost. Kdo vás sleduje na sociálních sítích, tak moc dobře ví, že vy jste člověk, který ze sebe rozhodně nedělá žádnou hvězdu. Vy se vůbec nestydíte vyfotit se nebo natočit se bez make-upu, prostě taková, jaká jste. Ano. Určitě nepatříte k těm osobnostem, které se nejdřív hodinu chystají a pak ne. udělají jednu krásnou fotku. Ano, to by mě, to by mě teraz, musím říct, že to mi strašně leze na nervy. <laughs> a myslím si, že sociální sítě nebo já nemám ráda organizované fankluby. Mě to jako hrozně hmm. nebaví, když jako někdo někomu něco diktuje. A mně přijdou sociální sítě super v tom. Za prvý, že když třeba bulvární média vypustí nějakou jako kachnu a když jste se nemohla jako bránit. Jo, jako možná nějak soudně, ale to taky jako bylo asi před deseti lety těžký, tak teď je to dobrý, že když vlastně někdo něco o vás hnusného napíše nebo nějakou lež, hmm. tak vy to můžete dementovat. Těch lidí je tam dost. A navíc většinou to čtou nejvíc lidí, kteří vás mají nějakým způsobem rádi. Takže se to dozvědí. Hmm. většinou to pak přejmou i ty normální eh, periodika, takže vlastně se třeba ten, i ten nějaký skandál jako tím zamatla za a zažehlí, nebo jak to vám říct, ale. Eh, Prostě já mám ráda sociální sítě, že ten, kdo vás má rád, tak vás může sledovat, ale nemusí. Když mu začnete hmm. na nervy, tak řekne, už se mi to nelíbí. A to mě na tom baví. <laughs> Mimochodem, když jsme u toho bulváru, byste se s ním taky užila své. Jak nesete tuhletu možná trošku odvrácenou tvář? Už líp. Té popularity, už líp. No, už líp, protože nic není staršího než čerejší noviny. Navíc hmm. mám pocit, že v dnešní době internetu už vlastně noviny zase tolik lidí nekupuje. A navíc mám pocit právě i v době sociálních sítí, že už tomu zase tolik lidí nevěří. Tak zaplať pámbu za sociální sítě. Protože fakt to tak jako je. A moje babička si dřív kupovala takový ten jako ehit bulvár. A pak jí jednou, a ode mě, já jsem jí to říkala stokrát, aby nekupuj to, píšu tam krávovi, neprosím tě, nekupuj to. No a oni tam mají ještě křížovky, já říkám, křížovky si kup normálně, křížovky samostatně, a nemusíš prostě kupovat tady ty hrůzy. No a pak jí to jednou vzkázal Karel Gott, ať to nekupuje že tam opravdu píšou nepravdy. A od té doby moje babička, bylo to jako vtipný, protože ona babička bohužel nežije, ale chodila vždycky okolo stánku v Benešivě a ta paní říkala, Jí máme tady ten a je tam i v omoničce. Babička, ne, ne, já to nekupuju, mě to říkal pan God. <laughs> tak až Kája zara, jako zafungoval, že to babče přestala kupovat. Vypráví Monika Absolonová. Nám už pořadu až na tření zbývá jenom pár chvilek. Povězte mi, mě pro vás zpívání pořád tím, za čím jste si, kde si vysněla jít? Je to pro vás pořád tak skvělý ventil, a tak, tak skvělá věc? Nebo se to trošku změnilo? Ne, je to úžasný. Je to jako uh, i právě v souvislosti s rodinou, i v souvislosti s čímkoliv cokoliv prostě já se z těch věcí dokážu jako vyspívat pro mě to je jako vlastně fyzická i psychická potřeba a tak jsem právě zvědavá, jak teď mě čeká ta činohra s, s Filipem Blaškem tak jsem zvědavá my tam sice máme čtyři písničky ale nejsou pro mě takový klády abych se do toho mohla tak pokládat jako třeba v jiných těch muzikálech když odcházím z Evity, tak jsem fakt vyspívaná i emočně vybitá tak uh, jsem jako zvědová, jestli nebudu muset jezdit pak domů a zpívat si v autě. Ale opravdu to pro mě je uh, jako radost. Ale zjistila jsem právě třeba teď v době korony, že fakt potřebuju jako diváky. Nemám to tak, že bych si zpívala doma. To moc ne. Když se něco učím, tak si jako zpívám. Ale hrozně se vždycky o to víc, že těším na to jeviště, na ty koncerty. Já třeba teď mě čeká 36. koncert s Bumbendem. A já mám úplně jako dětskou radost, protože to ta kapela, to vám jako dodá, nebo jsme jeli vánoční turné, ale to zapojeme zás. To, to, je nenahraditelný. To je prostě strašně fajn. To setkání mě jenom hravně, hrozně jako baví. A vlastně jsem za to ohromně vděčná, jako že fakt ty lidi přijdou. Jo, vy až s tou kapelou, jako já si, když si budu doma zpívat, tak dobrý, ale až s tou, kapelou, s tím mikrofonem, najednou to dostane ten, ten švunk, nebo ten, ten, no prostě to něco, a když přijdou ty diváci, tak to je ta třešinka na dortu, že jo? Pro ně to jako děláte. A paradoxní, že vlastně pro diváky se vám zpívá ještě jinak. To hmm. Se ještě jako někam poposune. A takže já se na to hrozně jako těším a je to pro mě jako radost. Já jsem pak jako hrozně hezky vybitá prostě. Já jsem vždycky měla právě hodně energie, což bohužel s věkem ubejvá a s dětma ubejvá, ale vlastně takovou tu tak jaký takový jako život, je to takový života budič nebo života něco. Je to prostě pro mě zásadní pořád. Nenapadlo vás někdy posunout se ještě třeba o kousek dál jako zpěvačka v tom smyslu, že byste si napsala něco svého. No to je právě těžký, na to já vůbec nemám talent. Hmm. Jako vůbec neumím třeba malovat. Jako vůbec. Maluju jako opravdu to strašně. Strašně. A tak neumím se nic napsat. Neumím se napsat hudbu. Strašně mě to mrzí a jsem odkázaná na to právě, co kdo napíše a, a to je v dnešní době těžký, pro spousta skvělých jako autorů spíš napíše muzikál, než aby vám tu písničku jako dal jen tak. A jsem si občas schopná napsat text, ale spíš jako znouzectnost. Hmm. Ale to bylo ještě před klukama. Já vlastně od té doby, co jsou kluci na světě, jsem nikdy neměla tolik času, Sama pro sebe, protože na hmm. to potřebujete čas a klid. A ten já prostě jako nemám, ale já jsem ráda za to, že ho nemám. Ale tak, abych se mohla prostě zavřít na pět hodin a soustředit se jen tak a pouštět si to pořád dokola, tak to fakt nemám. Najdete no. <laughs> si v tom kolo čas na nové album třeba? No to jsem právě původně měla, už jako mám nějaké čtyři věci natočený a měli jsme ho teď jako dokončovat a v podstatě tím, že přišla korona a tím, že vlastně mě to, CD mě to CDčko mělo vydávat Studio 2, což je ti vadlo hlavně a ty mají teď jiný jako problémy a kam nám dávat jako finance, takže vlastně jsem si, já jsem sama to stopla. <laughs> jsem prostě zavolala panu producentovi, který to měl dělat Daliboru Cidlinskýmu, který to měl dělat jako hudebně i panu producentovi, který to měl dělat, jako produkovat, tak jsem oběma zavolala, že si myslím, že není dobrá doba a že to natočíme v době, kdy uh, to nebude zátěžový. Jako moment, momentálně vím, že by to Studio 2 zatížilo, mě by to stresovalo, že kvůli mě prostě vynaloží tolik finančních prostředků, které by mohly vložit do něčeho jiného. Takže si myslím, že moje ego může jít krásně stranou. A oni byli teda roztomilí v obavní, říkají, no, ale to by se nějak udělalo, to říká, neudělalo. Buď se to udělá pořádně a tak, jak to má a bez stresu, že prostě beru peníze z představení třeba nebo z reklamy na divadlo, který je, to je podstatnější. Takže takže teď deska nebude, ale stejně sbíráme jako ty písničky. Ale to, či, to budeme třeba za rok, to je úplně jedno, kdy. Říká v závěru pořadu až nadřeně dnešní host, zpěvačka Monika Absolonová. Díky za to, že jste přišla. Mějte moc díkuju. krásně a Já moc děkuji, mějte se taky moc hezky a hlavně hodně zdraví a ať ta korona jde někam dopryč. Navždy.